Matěj Stránský, HC Oceláři 13. Hokejisté mistrovského klubu HC Oceláři Třinec ovládli v pražském hotelu Hilton vyhlášení nejlepších hráčů extraligové sezóny 2020-2021. Nejprestižnější cenu, kterou vyhlašuje BPA Sport Marketing ve spolupráci s Českou asociací hokejistů a o níž rozhodují hlasy samotných hráčů, tedy hokejista sezóny, získal útočník Matěj Stránský. Na ty osobní ocenění až tak úplně nejsem, já jsem strašně rád za to, že se nám povedl ten titul a to je pro mě to nejdůležitější a tady to je takové zpestření té sezony, jak říkáte, no a ještě s tou reprezentací teďka, tak je to taková super sezona, užívám si to. Měl skvělou sezonu, už ta loňská byla velmi dobrá, nakonec se playoff nehrálo, myslím si, že se dočkal a navázal na to, dal spoustu branek, hrozně nám pomáhal, v některých těch fázích sezony byl neskutečný, v některých to bylo trošku slabší, ale to je normální koloběh hokejové sezony a myslím si, že Matěj za tu celou sezonu si to v globálu, tuhle tu trofej zaslouží. Martina Gernáta. Jak to třinecký bek udělal výborně a Stránský! 27-letý Matěj Stránský během základní části zaznamenal 52 bodů a z 33 góly na kontě si odnesl také cenu pro nejlepšího střelce. Jsem za to rád, že jsem dal nejvíc gólů, nebo takhle góly, kvůli mě dávat strašně baví a určitě by to nebylo možné bez důvěry trenéru nebo bez mojich spoluhráčů, takže jim patří taky velké díky a já jsem rád, že mi to tam napadalo a potom vlastně to ten titul už byla taková třešnička po té povedené sezóně. Na hoření Freibergsa, to je rozhodující moment. Pravděpodobně teč Matěje Stránského, čas 69:14. A nejkrásnější gól. To nevím, jako to by asi byla nějaká kombinace s Peťou Vanou a s Martinem Ružičkou. Tam jich pár bylo, ale že bych měl teďka nějaký vystřihnout, úplně si nespomenu. Letošní mistr Tipsport Extraligy HC Oceláři Třinec si ze slavnostního vyhlášení odnesl další 4 individuální ocenění. Petr Vrána získal cenu za oddanost hokeji, byl vyhlášen i nejlepším hráčem playoff. Nejlepším obráncem je potom Martin Gernát a nejlepším trenérem kouč Ocelářů Václava Radě. Do tohohle takový menší tlak, samozřejmě je to zapříčeno tím, že všichni chtějí a v podstatě 14 extraligových týmů chce tuhletu trofej získat a to obhájit je prostě nesmírně náročné. Já bych asi vypíchnul návrat Petra Vrány do našeho týmu před playoff. To byl zlomový moment v naší playoffové cestě a bez něj by to bylo daleko obtížnější, než to nakonec bylo, i když to nebylo jednoduché, tak si myslím, že Petrův návrat znamenal pro náš tým takovou sprohu, kterou jsme potřebovali. Poražený finalista z Liberce měl v kádru zase nejlepšího brankáře. Cenu poprvé obdržel Petr Kváča. Uvidíme, jak to bude zítra, teď je tu šance pro Hrňová, vynikající Kváča. Přejete si, když už jste ve finále vyhrát ten poslední zápas, protože to je to, co se počítá potom na konci, ale s odstupem času, když se na to podívám, tak to byl parádní týmový úspěch a ta cesta od začátku té sezóny až do té série s tím Třincem, to, co nás potkalo, tak bylo to takové dobrodružství a strašně mě to bavilo ta sezóna a jsem rád, že jsem jí mohl prožít s těma klukama a těším se na další. Speciální ocenění dostal útočník Litvínova Viktor Hýbl, který se v průběhu sezóny stal nejproduktivnějším hráčem historie. Je to nějaká odměna za tu celou kariéru asi, ale zatím člověk si to asi úplně neuvědomuje ještě tím, jak hraje a ještě bude hrát dál, tak zatím čísla moc neřeším a spíš se koukám dopředu.